po čase ven, no. Kačí, drž ho od něho, jo? Běžím dovnitř. Jo, ano. Tak pojď. Já to jenom tady. Pojď sem, Akime, ty ne. Ty dovnitř ne. Tam má budu, tam. Teď si ho vyfotím, ne? Přidřepnu a hrr. Takže fotím prostě takhle, protože jak najdu do dřepu, už je u mě. Jistý. Myslím, že já taky natáčím. Ráno jsem zjistila, že mi mobil už píská, takže tam vlastně se dokončí. Je tam. Šepotam. Akime, to si kňučal ty? Ne. Já myslím, že to je náš. Autě vždycky držkoval ze začátku. Teď už si zvyknul, teď už první. Ahoj. Ale ta bouda je bezvadná. Taky na mnou, ti taky pomohla. Že jo? Mám standardně, já ji mám prostě v kufru stabilně. A když je chvíle, tak ho prostě vemu a někam popojedem na procházku. No. Akým, hledej. No Kam hledej. ti zmizel letí? Kam ti zmizel Akime? Co? Vidíte ho tam někde? Aki! Akime, co tam máš? Aki! On se možná něco on byl před zahrádkou. Jak jsem nezavřela vrátka. Jo, on si to tady drze musí projít. Tomu něco povím. Akime, Šup. Honem ven. Drž to jo, ale oba. Teď to bylo dvojhlas. Ten kňučí asi aby vylez a ten kňučí, že... ne, Akým kňučí, že už to tu má prostě, že by šel někam ještě jde. Pojď sem, honem. No, pojď sem, honem. Pojď sem. Uj, špinavej tí, vole. To je srst. Veď? No krásně. Ale ty žárlivče jeden. No, ať tam nespadne. A kým? Akime? Akim? Ty budeš domů na Akime. Zjedavej. Tam je to lepší, tam. Včera jsem dělala jídlo. Randa mám to na talíře a jdeme to kolečko. Tam někdo kouká do okna, že jo? Zvenčí. Tady bez na cirkulárce. Tyhle máme vlastně dlouho. Taky ne. Co ten dělá ožráno? To je hrozný. Aki? Teď jsem to přešla na Facebook. Aki, ne? Ten Southwest Canyon.